Ahoj, my vás vítáme u naší další recenze, tentokrát je to na film Vražda v Orient Expressu, já jsem Honza, já jsem Matyáš a tohle jsou jama recenze. Režisérem filmu byl Kenneth Branagh, který krom toho, že režíroval, tak ještě se podílel na produkci a hrál hlavní roli. Ale jak víme, hlavní role se úplně nevyvedla. Kenneth Branagh si zahrál hlavní roli detektiva Erkila Poirota a jak už víme, tak i hrál s takovým strašně, ale strašně přehnaným hereckým výkonem, teda tedy patosem. A projevovalo se to hlavně ve scénách, kdy on nastoupil na tu scénu a ty řekl, já jsem Hercule Poirot a všichni se ze mě... No. I přesto, že byl film nabitý tak skvělými hereckými hollywoodskými hvězdami, myslíme si a troufáme si říct, že nebyl využit jejich plný herecký potenciál. Například Johnny Depp, který si zahrál roli podvodného obchodníka, v jedné scéně vyhrožuje Hercule Poirotovi zbraní a nevím jak Honza, ale já jsem mu to vůbec nevěřil. Do té role mi nesedl, nebo pokud už sedl, tak měl předvést určitě lepší výkon, protože to nestálo skoro za nic. A co se týče zbytku obsazení filmu, tak asi až na Michelle Pfeiffer, která se nám tam líbila a hrála skvěle, tak nám připadá, že zbytek byl taková výplň. Samozřejmě nedílnou, byli nedílnou součástí filmu, ale nezazářili tam nebo nepředvedli tak skvělé herecké výkony, aby bylo nutno je zmínit. Příběh je, bych řekl, notoricky známý, takže nemůžete jít na ten film s očekáváním nějakého překvapení, teda pokud neznáte ten příběh, ale hodně lidí ho zná, protože on je opravdu známý takže samozřejmě je jasné, že to napětí tam není takové jako kdo to udělá a podobně, ale i tak si myslím, že celkově z toho příběhu a z celé té zápletky se dalo dostat mnohem víc. Musím říct, že s těmi z vás, co jste vlastně to vyvrcholení té zápletky nevěděli předtím, než jste šli na tento film, soucítím, protože já jej také nevěděl. Já jakožto nezasvěcený divák jsem vyvrcholení té zápletky nečekal, tedy kdo je ten vrah, Protože bylo odhalováno poměrně dobrým způsobem. Samozřejmě ne žádným sofistikovaným nebo tak, ale byl jsem překvapen, když jsem zjistil, kdo je vrah. Takže na jednu stranu asi některý, pro některé lidi je ten příběh známý, ale pro ty, pro které ne, si myslím, že to bylo uděláno poměrně dobře. Asi tak, jak to má v detektivce být, jo? Ne, že bych to nějak chválil, tak to prostě má být, jo. Teď se dostáváme k zasazení filmu a k jeho prostředí. Tak k tomu já mám osobně fakt velký výhrady. Krom toho, že mám výhrady k tomu celému tomu filmu, ale to je jako teďka vedlejší, to si řekneme později. Začátek je, se odehrává v Izraeli, potom se to přesouvá do Istanbulu a potom se už to celé drží toho vlaku a toho okolí. Mně se toho hrozně nelíbilo, to vám řeknu úplně na rovinu. Protože to prostředí bylo často udělaný počítačově, což samozřejmě v dnešní době jako proti tomu nic nemám. Ale to vypadalo jako Assassin's Creed, nebo já nevím, tak by to osobně připadalo, nevím jak tobě třeba. A bylo to prostě jako hrozně viditelný. Teď vlastně celou tu dobu se režisér snažil dělat umělecké záběry. Všechno muselo být umělecké, což si řekneme taky v dialozích, ale prostě ty záběry každý musel být umělecký, museli být pořád ty pohledy na, na na, na ty kola toho vlaku, teď na, ten, na tu páru a ten konec, tam odjíždí ten vlak a západ slunce a teď ta pára z toho vlaku, ježíš, to byl kýč. Jelikož se to celý odehrává ve vlaku v podstatě, tak by ten film měl sázet na hlavně dialogy, protože v tom filmu se tam toho moc, jako myslím, neděje v prostředí, je to prostě všechno ve vlaku, sedí ve vlaku a jenom málo kdy z něj vystoupí. Já osobně mám výhrady úplně ke všemu v podstatě v tom filmu a i k těm dialogům. I když je ten příběh strašně známý, tak si myslím, že to napětí, které sice jako samozřejmě není takové, jako kdybyste nevěděli, kdo to udělal, ale pořád si myslím, že se dalo využít mnohem líp. A teď ty dialogy, to byl asi největší problém, protože Erkil Poirot, ten byl úplně hrozný. Jako. Teď se dostáváme k tomu, co mě na tom filmu slušně řečeno štvalo nejvíc. Nevím, jak to ve mně třeba osměnil. Jak už jsem říkal, že to prostředí bylo kýčovitý jako kráva, normálně to řeknu takhle, tak ty dialogy byly v podstatě ještě horší, protože ten Poirot, ten byl vlastně mm, patetický hrozně, on měl pořád jako chuť někomu dávat nějaké rady, furt to bylo jako metaforický a muselo to vypadat právě i ty řeči hrozně umělecky a to mě jako osobně hrozně hrozně štvalo. Já teda je pravda, že asi trošku mě ovlivňuje to, že znám ten seriál s uh, takovým tím Poirotem, který má jakýsi nadhled, a je to takový gentleman, sympatiák, tak to bohužel v tomhle filmu vůbec není. Je to úplně někdo jiný a je mnohem otravnější, je takový nepříjemnější. Někdy má takový jako tendence, že prostě pokud on si nedá ráno vajíčka, tak s tím není řeč. Pokud si nepřečte Dickense na noc, tak s ním není řeč. Dobrý, jako to bych ještě přešel, ale prostě ty celkově ty rozhovory byly hrozně, hrozně kýčovitý a patetický. Já sice hrozně nerad kritizuji něčí práci, protože samozřejmě ten film dá strašnou práci s strašně mnoha lidem, ale bohužel vůbec ne naplnil moje očekávání. Když jsem se dozvěděl o tom filmu, tak si říkám super, bude to nějaký velkofilm o vraždě v expressu. mám to hrozně rád, potom viděl jsem ty jména, minimálně nominace na Oscara, říkám si strašně super, a potom jsem to viděl a bohužel z toho dopadl průměrný film s nadprůměrnými herci. Já osobně tomu dávám 50%. Už od mala vlastně mě spousta filmů zaujalo a díky ním jsem měl jakousi chuť nebo tendenci si přečíst tu knihu, protože mě zajímalo, jak to bylo napsané a jak to bylo vlastně doopravdy popsané přesně v té knize. Tento film mi mě vlastně taky nutí přečíst si knížku. Ale spíše z toho důvodu, že mě toto zklamalo a ten příběh bych chtěl vidět, slyšet, číst. Spíš číst, asi že? Tak, jak má doopravdy vyznět. Tak a lépe podle mě, než vyzněl v tomto filmu. A bude určitě lépe uchopen, protože tohle je tak na 45%. Pokud vás zajímá, jak byla vlastně ta knižní předloha filmově zpracována, je zatím určitě spousta práce, můžete se na to podívat, ale a to je proč tato recenze vlastně vyšla, je aby vás to nesklamalo, protože nás to sklamalo, takže jen vás na to připravujeme. Já jsem Matyáš, já jsem Honza a tohle jsou jáma recenze.